V budoucnosti byli lidé geneticky upraveni tak, aby přestali stárnout v 25 letech. Jakmile se tak stane, objeví se na jejich ruce časovač, na kterém je napsáno, že jim zbývá pouze jeden rok. Aby mohli žít dál, musí pracovat, protože čas je nyní světovou měnou. To znamená, že bohatí lidé jsou ve skutečnosti nesmrtelní, zatímco chudí žijí doslova od výplaty k výplatě. Ve se probudí a zjistí, že mu zbývá méně než 24 hodin. Vydá se dolů a pozdraví svou matku Rachel, která slaví 50. narozeniny. Jejich oslava je přerušena, když se začnou bavit o financích. Rachel řekne, že jí zbývají 3 dny času a připomene Willovi účty a půjčky, které musí zaplatit. Will ji ujistí, že peníze sežene a Rachel řekne, že bude 2 dny pryč a bude pracovat a zaplatí půjčku. Poví Willovi, že se s ním musí sejít na autobusovém nádraží, aby jí mohl dát více času a pak předá Willovi 30 minut, aby si mohl zaplatit slušný oběd. S tou do práce Will narazí na dítě, Maju, a ta ho požádá o minutu a Will jí s radostí dá 5 minut a ta s úsměvem odchází pryč. Will a jeho nejlepší kamarád Borel pracují v místní továrně, kde se neustále zvyšují ceny občerstvení a je běžné, že se na podlaze najdou mrtví lidé, kterým vypršel čas. Po náročném pracovním dnu si odškrtne hodiny a dostane zaplaceno, ale vidí, že mu výplata chybí a žádá víc, ale distributor tvrdí, že kvóta se zvýšila a Will na ni nedosáhl. Později se Will vydá do baru, kde hrával a vyzvedne si hodinu, kterou mu chlap dlužil. Potká také Borela, který se vesele opíjí díky bláznivému chlápkovi, který všem kupuje pití a říká mu, že ten muž má na paži celé století. Will si všimne, že muže někdo pozoruje a rozhodne se muže, Henryho, informovat, že ho někdo sleduje. Will řekne muži, aby odešel, protože přitahuje příliš mnoho pozornosti, ale ten odmítá. Vyjde skupina mužů a všichni v baru najednou utíkají ven. Borel Willovi řekne, že jsou to minutáři, gangstři, kteří loupí a vydírají. Borel otáhne Willa pryč, ale Will hodlá zůstat a ujistí Borela, že by neudělal žádnou hloupost a Borel ho opustí. Vůdce Fortis řekne Henrymu, že chce svůj čas a dokonce mu nabídne, aby za něj bojoval. Henry výzvu přijme, ale nejprve požádá o chvilku na záchodě, jelikož se mu dělá nevolno. Jde s ním jen jeden strážný a tak Will využije příležitosti, gangstra omráčí a uteče s Henrym zadním východem. Will a Henry vyběhnou ven a Fortis se svými muži je pronásleduje. Utečou několik bloků a ukryjí se v opuštěné továrně, kterou Will pro jistotu na noc zamkne zevnitř. Will a Henry se seznámí a Henry prozradí, že je mu 105 let a že jeho mysl je unavená a že touží po smrti, čímž vysvětluje své zbrklé chování. Will se rozčílí, když uváží, že on i jeho matka musí pracovat v několika zaměstnáních, jen aby mohli žít další den. Henry pak odhalí, že bohatí lidé zvyšují životní náklady, takže chudí lidé stále umírají a naopak více času připadá na bohaté. Skutečnost je taková, že času je pro všechny víc než dost a pouze jen chamtivost a touha po nesmrtelnosti však zaslepují bohaté a mocné. Nakonec Henry s Willem usnou a ráno Henry využije toho, že se probudil jako první a veškerý čas věnuje Willovi, pro sebe si nechává jen 5 minut. Se probudí krátce poté a na okně najde vzkaz neplýtvej mým časem. Když se podívá ven, uvidí Henryho, jak sedí na mostě těsně předtím, než vyprší čas. Aniž by si všiml, že jsou v okolí bezpečnostní kamery, jde Will na most, aby se ujistil, že je Henry mrtvý a pak uteče. Později Will zamíří k Borelovi a uvidí Borelovu ženu Gretu, jak drží v náručí novorozené dítě. Will si s Borelem v soukromí promluví a daruje mu dekádu, které odpovídá 10 letům, co se znají. Rachel mezitím zaplatí 2denní půjčku a pokusí se jet autobusem, ale zjistí, že si nemůže dovolit jízdné, protože ceny stouply. Cítí se zoufale a tak se dá na útěk. Will mezitím čeká na svou matku na autobusové zastávce, ale ta v něm není. Domů to má 2 hodiny pěšky, což znamená, že Rachel musí běžet, pokud chce svého syna ještě vidět, a Will se dá taky na útěk, když si uvědomí, co se děje. Oba dva závodí s časem a s každou vteřinou a každým krokem se k Rachel blíží smrt. Nakonec se uvidí a oba běží, jak nejrychleji mohou, ale čas jí dochází a Rachel umírá. Will pláče, protože ví, že je dělili pouhé vteřiny od života, po kterém vždycky toužili. Druhý den ráno najde policejní jednotka známá jako časoměřiči Henryho tělo v řece. Raymond, starší časoměřič, a Jäger, jeho mladší kolega, vyšetřují místo činu. Když se chystají odejít, Raymond spatří na vrcholu mostu kameru. Will si mezitím najme limuzínu a předstírá, že je bohatý chlapík, který se ztratil a donutí řidiče, aby ho odvezl do New Greenwich, což znamená, že při každém přejezdu hranic zaplatí extrémně vysoké mýtné. Poslední hranice stojí Willa rok a řidič ho vítá ve městě. Jakmile vystoupí z auta, okamžitě se dá do běhu, jelikož je stále zvyklý žít s nedostatkem času. Podívá se na svou ruku a začne se chovat spíš jako člověk, který má všechen čas na světě. To však upoutá pozornost ženy jménem Sylvie. Will vstoupí do hotelu a požádá o luxusní apartmá. Když se ulehne do nejpohodlnější postele v pokoji s nejlepším výhledem, stále ho pronásleduje předčasná smrt jeho matky. Po odpočinku si Will dá něco k jídlu, zatímco ho Sylvie zpovzdálí pozoruje. Za jídlo platí a dává servírce týdenní spropitné a ta si všimne, že se Will nechová jako ostatní a říká, že všechno dělá příliš rychle. Will jí drze odpoví, že ve věcech, na kterých mu záleželo, nebyl dostatečně rychlý. Will má v plánu vstoupit do kasína, ale nejprve si musí nechat změnit oblečení. V sídle časoměřičů uvidí Willa na záznamu z kamer.
Skutečnost, že Will během několika hodin překročil tolik časových pásem, se v systému jeví jako podezřelá, což časoměřičům umožní zjistit jeho aktuální polohu. Raymond si také uvědomí, že v minulosti pronásledoval Willova otce. Will si koupí fešný oblek a vstoupí do kasína, kde po něm chtějí dobrovolný příspěvek ve výši 1 roku, protože není členem. Will se připojí k pokrovému stolu, kde se seznámí s Filipem, obchodníkem s časem, který neváhá sázet vysoké částky. Ke stolu přichází také Sylvie, ale jen se dívat, zatímco Will riskuje a sází vše, co má. Willova výhra po několika kolech pokru činí přes 200 století. Filip si vyhrne rukávy a odhalí téměř 10 000letý čas a mluví o nezměrné propasti mezi chudými a bohatými a zdůvodňuje to přirozeným výběrem. Zvedne ruku a sází 200 století. Will dorovnává a ukáže se, že mu zbývá pouhých 30 vteřin. Výsledek je příznivý pro Willa a ten získá 1 000letí. To vneslo do Filipova nudného života vzrušení. Všimne si, že se Will dívá na Sylvii a zeptá se, jestli si myslí, že je to jeho babička, matka nebo manželka. Will jednoduše řekne, že je krásná. Filip ji představí jako svou dceru a ona ho pozve na večírek. Druhý den si Will za svou výhru koupí z Brusu nové auto, kterým odjede do Filipovy vily. Sylvie se k němu přiblíží a zachrání ho před osamělou nocí. Poznají se blíže a jejich rozhovor je zaveden na taneční parket. Ptá se ho, jestli pochází z geta, ale Will její tvrzení ani nepřizná, ani nevyvrátí. Sylvie se mu svěří se svým nesmyslným životem a s tím, jaký čas, který má, spoutává, i když by jí měl poskytnout svobodu. Zatímco se to děje, Filip a jeho žena na ně upírají ostražité pohledy, což přiměje Willa, aby Sylvie vyvedl ven na pláž. Will a Sylvie se svléknou a ponoří se do vody. Když Sylvie začnou hledat lidé, schová se s Willem v jeskyni a požádá ho, aby se vrátil, než se dostanou do problémů. Vrátí se a Filip požádá Willa, aby si s ním zahrál poker. Dovnitř však vtrhnou časoměřiči, kteří zjistili Willovu polohu podle nákupu jeho auta. Odvedou ho do soukromé kanceláře a ptají se ho, proč je v New Greenwich a jak to, že má více než 1000letý čas. Will upřímně odpoví, že mu ho dal Henry, který přitom spáchal sebevraždu. Raymond o jeho vysvětlení pochybuje, zabaví mu čas a zatkne ho. Will poté napadne časoměřiče, kteří ho hlídají, a vyrazí ven, aby Sylvie držel jako rukojmí. Vejdou ven přes kuchyň a oba odjedou jeho autem. Raymond začne Willa pronásledovat po celém městě a dokonce se mu podaří zezadu narazit do jeho auta, ale Will reaguje tím, že začne couvat. Na poslední chvíli se mu podaří vyhnout se nákladnímu autu, ale Raymond nereaguje tak rychle a narazí do něj, což znamená, že Willovi se podaří uniknout. Schovají se pod mostem a Will požádá Sylvie o čas, ale ta odmítne. Když dorazí do geta, Will se nechá rozptýlit bezpečnostními kamerami a nevšimne si pásu z hroty na zemi, což způsobí havárii auta. Fortis a jeho muži přistoupí k dvojici v bezvědomí a berou Sylvie čas, ale ve spěchu odjedou a nechají jí pouze 30 minut. Když se probudí, Sylvie se vyděsí z toho, jak málo času jí zbývá a požádá Willa o pomoc. Willovi připadá ironické, jak je nyní prodělení, ale stejně jí pomůže a utíkají do města. Když zbývají 3 minuty, zaklepe Will na Borelovi dveře. Greta otevře a oznámí Willovi, že Borel zemřel na otravu alkoholem. Sylvie je v úzkých, protože jí zbývá už jen pár minut. Will si všimne její náušnice a spěchají k prodavači šperků. Ten vidí, že jsou zoufalí a tak jim zaplatí pod cenou a nabídne jen 2 dny. Potom jdou k telefonní budce a Will donutí Sylvie vytočit číslo domácího telefonu, aby mohl mluvit s Raymondem. Jako výkupné Will žádá 1000 let, které mají být rozděleny do časových linií v getu. Raymond ho varuje, že pokud bude pokračovat, skončí mrtvý jako jeho otec. Will říká, že jeho otec zemřel v boji s někým, ale Raymond říká, že Willův otec dělal něco nebezpečnějšího. Will vezme Sylvie do svého bytu, aby tam strávila noc a Sylvie se převlékne do starých Rachelinných šatů. Vyptává se na jeho rodinu a Will se jí svěří s tím, že jeho matka zemřela. Vzpomíná na svého otce a na to, že byl stejný hazardní hráč jako on, ale na jinou hru. Jeho otec hrával hru podobnou hazardu, ale využíval k tomu svůj čas. Jeho otec hodně vyhrával, ale jeho velkorysé činy způsobily jeho smrt. Potom se Will a Sylvie podělí o to, co se stalo v den jejich 25. narozenin. Willův časovač se spustil, když byl na ulici, a on rychle málem přišel o rok navíc, protože měli dluhy. Naproti tomu Sylvie se probudila v posteli v klidu a její táta jí dal 10 let na oslavu. Druhý den ráno Will z okna pozoruje, zda Filip dodrží svou část dohody. Will nevidí žádný časový posun a tak Sylvie zůstává z otce zklamaná. Přestože čas nedostane, Will jí řekne, aby šla domů, ale Sylvie odmítne, což způsobí, že se smíří se společnou prací a políbí se. Zavolá otci a vynadá mu, že nedodal, co Will chtěl. Zatímco spolu mluví, Will na ní z dálky dohlíží a nevnímá, že na něj Raymond zezadu míří zbraní. Sylvie se otočí, spatří Raymonda a bez váhání ho střelí do ruky. Will namíří na krvácejícího Raymonda zbraň, ale místo toho, aby si čas vzal, tak mu dá nějakej a oba odjedou jeho autem. Zaparkují u hlavní silnice a Sylvie mu řekne, že nemohou dál jezdit v policejním autě, což dá Willovi nápad. Předstírá, že je časoměřič, aby zastavil jiné auto u silnice, a pak se pustí do krádeže náušnic bohaté dámy a jejího času, dokud jí nezbyde jen jeden den, a ukradnou i řidičovo auto. Později toho dne sedí oba na zadním sedadle a sledují zprávy o nich.
Will prohlásí, že se ještě může vrátit k otci, ale Sylvie se nechce vrátit ke svému nudnému životu. Mezitím Filip ve své kanceláři mluví se svými partnery a ujišťuje je, že výkupné nezaplatil. Ti pochybují o jeho schopnostech tuto záležitost vyřešit, ale Raymond vstoupí do místnosti dřív, než Filip dostane šanci to vysvětlit. Poví Filipovi o své dceři, která se nenechá zachránit, a pokud bude spolupracovat s Willem, bude jí muset taky zatknout. Filip se ho snaží uplatit svým časem, ale Raymond zůstává bez zájmu a odchází. Druhý den Will učí Sylvii, jak správně střílet z pistole. Mluví spolu o Willově plánu dát lidem čas a ona řekne, že mu může pomoci získat potřebný čas. V místní půjčovně náhle do skla narazí nákladní auto a oba dva provedou loupež a ukradnou co nejvíce časových kapslí a zbylé kapsle nechají lidem v getu, aby se jich zmocnili. Večer Greta najde mezi prádlem časovou kapsli, kterou jí tam nechal Will jako omluvu. Will také navštíví Maju, která spí na ulici, a nechá jí také nějaký čas navíc. Zbytek ukradeného času odnesou distributorovi časových linek, aby ho rozdělil mezi všechny, kteří ho potřebují. V kanceláři časoměřičů si Raymond všimne, že je čas, kde by neměl být, a myslí si, že Will ubližuje právě těm, kterým se snaží pomoci. Fortis dál obtěžuje a zabíjí lidi kvůli času, ale pak uvidí vystavenou odměnu na 10 let za dopadení Villa a Sylvie. Mezitím Filip sleduje zprávy o tom, že ho jeho dcera neustále pronásleduje a chce ho okrást. Později v noci Raymond a časoměřiči obklíčí motel, v němž se oba ubytovali. Will však uslyší z okna rozhovor a okamžitě se Sylvie uteče, vtrhne do jiného bytu a proskočí oknem v zadní části budovy. Raymond je pronásleduje ulicemi a temnými uličkami, než se dostanou až na střechy a začne přestřelka. Podaří se jim nastoupit do autobusu a ztrácí se Raymondovi. O několik hodin později se Will se Sylvie ubytují v hotelu a zaplatí za všechny pokoje a za to, že to recepční nikomu neřekne. Když přijde nový klient, řekne mu, že hotel je plně obsazen, ale podaří se mu rychle zahlédnout Villa a Sylvie, jak jdou nahoru. Fortis pokračuje v pátrání po Willovi a Sylvie a proto vyslýchá skupinu lidí a vyhrožuje, že jim ukradne čas. Když jeden z nich zemře, vystoupí muž, který tvrdí, že má informace o místě jejich pobytu. V motelu spolu sedí na pohovce a mluví o výzvách, které je čekají, a oba se smíří s tím, že pokud je chytí, tak zemřou. Najednou dveře vyrazí Fortis z jeho muže a drží dvojici pod zámkem, zatímco se Fortis cítí být velkorysý a říká mu, že nerad chladnokrevně zabijí, a tak dává Willovi šanci si zahrát o čas. Fortis si vyhrne rukávy a začnou hrát. Will bojuje až do posledních vteřin, ale pak se mu to podaří zvrátit, když Fortis ztratí pozornost. Jeho podřízení přistoupí ke stolu a strach v jeho očích narůstá. Will popadne zbraň, kterou má za kotníkem, a všechny postřílí, zatímco Fortisovi sebere všechen čas. Will a Sylvie vyjdou na střechu a pozorují, jak ceny stále rostou. Will cítí beznaděj a říká, že bohatí jen zvyšují životní náklady pokaždé, když kradou, a říká, že změnu přinese až milion let. Naštěstí Sylvie ví, kde takovou částku najít. Druhý den Filip vstoupí do budovy, kde ho obklopuje spousta bodyguardů. Strážci se náhle otočí, když zjistí hrozbu, ale je to jen Sylvie, která oznamuje, že se chce vzdát. Filip jí uvěří, ale ukáže se, že to bylo jenom rozptýlení pro Villa, který byl mezi bodyguardy, a namíří na Filipa zbraní. Přikáže strážcům, aby odložili zbraně, a ti vezmou Filipa jako rukojmí. Odvedou ho do jeho kanceláře, aby ho přiměli otevřít trezor, kde má uloženou kapsli s milionem let. Filip se mu snaží vysvětlit, že pokud se tento čas dostane do nesprávných rukou, společnost zkrachuje, a Will ho upřesní, že přesně to chce, aby se stalo. Společně pak odejdou a Filipa zavřou v jeho vlastní kanceláři. Když se o loupeži dozvědí časoměřiči, okamžitě se za nimi vydají a zablokují most, aby jim zabránili v návratu do geta. Časoměřiči střílejí po autě, ale ti jako zázrakem projedou bez úhony a prorazí mýtnou bránu, aby mohli překročit hranice. Raymond se nevzdává a stále je pronásleduje. Když dorazí do geta, Raymond je dostihne a narazí do nich z boku. Will vyvázne bez úhony a požádá Maju, aby mezi lidi rozdělila milion let. Raymond na ně namíří zbraň, ale hlučící dav mu zablokuje výhled a umožní jim uniknout. Raymond odstrkuje lidi stranou, aby se mohl vrátit do auta a vydat se za nimi, ale když má před sebou překážku, tak je začne následovat pěšky. Nakonec se střetnou uprostřed silnice a Will se dovtípí, že Raymond také býval z geta. Raymond to potvrdí a vysvětlí, že tvrdě pracoval, aby se dostal ven, a udržoval pořádek a chystá se je zatknout. Will podotkne, že to nemá smysl, protože jemu a Sylvie zbývá už jen pár minut, takže stejně brzy zemřou. To Raymonda přiměje zkontrolovat vlastní čas a uvědomí si, že nemá skoro žádný, protože si nevyzvedl výplatu. V tu chvíli jeho čas dojde až k nule a Raymond přímo před nimi umírá. Willovi a Sylvie zbývají už jen vteřiny a na rozloučenou se políbí. Will si však uvědomí, že časoměřiči mají ve svých vozidlech čas, a tak běží k Raymondovu autu, aby si nějaký vzal. Will tam doběhne první a nějaký získá, a poté běží k Sylvie, které zbývá jen pár vteřin. Sylvie není tak rychlá jako on a bojí se, že to nestihne, ale Will k ní doběhne a setkají se na půli cesty, což jim umožní sdílet čas, než je zastihne smrt. Film končí tím, kdy občané z geta překračují hranice do dražších zón, časoměřiči sledují, jak se jejich společenská hierarchie začíná hroutit, a Will se Sylvie pokračují ve své rutině, tentokrát ale s obří časovou bankou.
A to je konec filmu Vyměřený čas z roku 2011. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.